my apostles of Urfel! You've hunted well! Out here, there are no heroes. No gods. No saviors. There's only those who live, those who die. And those who stand in my way. My name is Max. Ahoj, tak tu máme další díl z Mad Maxe. A jak už jsem minulý díl říkal, dáme si úkol od Gurgaše. A po něm uvidí se možná když tak ještě ten další. To mám myslím v Dead Barrens, že? Nebo kde? Ne, v Castownu. Your deeds here have prepared us for what's ahead. And in the nick of time. War boys have been sighted, prepping most likely for an assault on our beloved ship. A standoff is upon us. If you help, we might stay to fight the chance. Jdeme bránit pevnost. Day the big Claudiad comes back. Stop the convoy attack. Jo, v pohodě, to není žádný problém. Čanku, jdeme jezdit. Počkat. Co mám jít dělat tam? Proč tam mám jít? Co, když to je konvoj, tak tohle, kurňa ne. Tak sednu na auto a jedu. Rodus may come to kill us all, but the Arthrone will give us. There's a convoy coming. Fuel truck is the lead car. Two more dust clouds beyond it. Figure they're fixing to blow up our gate. You'll need to pack a punch to deal with those fuel trucks. I've told Hunchback Little Cap Carburetor, he can use whatever he needs to put together that massive demolition rally he's been hiding. Assist. Počka, co se odemknulo? A něco se mi odemknulo, nevím co, jestli to bylo auto, nebo nějaký upgrade, který už asi nějakým způsobem mám. Nevadí. Jeden, Čanku. Musíme pár nakopat, pár čuráků nakopat prdele. Dostavit první útok. Hele, čuráci, tohle území patří mě, ne vám. Tak se odsuď, koukejte. Kridit. Kaboom! Haha. Smrdí. Tak, je asi druhý útok. Zastavit nebo se vrátit do pevnosti? To asi ne. Doufám, že ne, to by byla hodně chabá akce.
We drop them off! Bylo jako všechno. Hodně slabý úkol. No nevadí. Já si zajedu sem. Vybrat tu hvězdu, pokud tam bude něco zajímavého. A konec konců je to blízko, takže tam můžeme zajet. Jak chcete? Teda dáme ještě další úkol, no, když to bylo také krátké. Možná by to bylo těžší, kdybych ten úkol dělal, já nevím, třeba před 25 epizodama, jo, když jsem měl ještě slabší auto a neměl jsem třeba tady tyhle blbince, jo. Vlastně vybuchující. Možná by to bylo těžší, ale... No, když už jsem si to udělal jinak. Sit tight. Hold fire. Please, killer. Please aid us. Your skills known far and wide. Your winnings in Gastown, legend. You recall what they tried on Gutgash? They tried to kablooey the whole ship up. Now... They plan on more attacks like this. Help us, killer, to find these powder carts and destroy them. Co mám najít a zničit? Říká mi, že jsou legenda a tak dále. Ale nějaké auto. Zajdem si tam. Počkej, tady další auto, další. Další, ty vole, kolik aut naraz tady vyskákalo. Tak se jdem podívat, co tam bude, ale podle mě tam je nějaké auto. Special. Mě by zajímalo, kdy ta hudba přestane, než mi to vadilo, ale třeba mi to srát. Či bych klídeček a jenom bych chtěl slyšet zvuk motoru. Aha, nebo ty ohlášky, no, to taky možnost. Ale divné, že to až teďka i vyskakuje, jakože jasné, dělal jsem různé blbiny, dělal jsem úkoly, ale teď hromadu míst jsem procházel. Jo, vlastně třeba ty looty, kterých je na mapě nejvíc, a prostě nikdy nic nevyskočilo. Řídit to nemůžu. Si volá to asi tu hru zresetuju, protože mě už to bubnování začíná tak akorát srat.
Takže tu se blížíme k dalšímu. No je to Ujitova teritoria. Tady přímo kus asi pod jeho základnou. A uvidíme, já nevím, jestli to jako do úkolu to asi nebude, ale... Možná, že to teprve zapne nějaký úkol. Bum, to je další. Tak, chtěl se blížím k místu, na které by třeba mohl být úkol, takže... Ono to občas, když potkáte jako takové, tak vám to třeba občas hodí úkol. Yes, I will protect your son. But don't be long. Go on. Please. My son made it in time, but I got attacked. Came here too late. They left. The landship has sailed. There's no point to go on. Murder me. Please. Take my stuff and just murder the shit out of me. Zabít ho, jo? No, to je taky jedna z možností. I to se občas nestává. Už jsem takto jednoho člověka potkal, který chtěl skončit svůj život. Ale... To jenom proto, že byl docela solidně rozsekaný. A prostě říkal, ať už, jako ať netrpí, tak ať ho zabiju. Spíváme si, nejde ten kontejner otevřít z druhé strany. Nejde. Nevadí, a tady máme teda další auto. Jedno jsem zničil, bylo tady někde. To nemá smysl ani natáčet velice, to je jako... No jedete na místo, zrušíte auto a... Pohoda. Stačí vám na to aj harpuna level 2, 3 možná. Jo, kterou vlastně mu zničíte kolo. A už se ani nehne. Kdyby náhodou měl chuť odjíždět. Potom jedna střela z tohoto, z brokovnice třeba, nebo pár nárazů autem a... Od toho 20. Bum, čuráci! Čanka to očividně potěšilo. Bum bum bum. Přemýšlám, co teď, kurňa. Kdybych tady měl aspoň nějakou pevnost nebo tak, ale já jsem si to chytře všechno splnil. A mně zbývá ještě jedno auto. No nic, napadla mi jedna věc. Zajet si sem a sem. Přijde je 12 kapů, takže to náhraju a video, ano, ano. No tak tohle si bohužel nedáme, protože... To je na tom místě, mi to navádělo původně, když jsem jel starýma. To navádělo sem, jo, do toho letiště a spodem, jenže tam jsme už přece byli, takže... Nevím, jako, my mám za to, že to tady otevře nějaký úkol. A nebo opravdu musím jít tím spodem a prostě nějak tam najít cestu dovnitř. No, každopádně to bych nechal až na někdy potom. Tím však ale tahle epizoda končí, takže se uvidíme u té příští. Já mezi tím tady dofarmím, co půjde. Mi to zbývá 1, 2, 3. Máme 1, 2, 3. Jo, a půjdeme se podívat do Deep Fryahu. I když to jim mohlo udělat i teďka, ještě v tomto videu. Mimo záznam to projít. Či tam asi nic zajímavého nebude. Ale kam to jedu, co vlastně sem? No i když je vlastně stejná cesta. No vlastně to můžeme nechat na... Jak v tomto videu ještě, to není také krátké.
Zkoda se podívám na čas, jak jsme na tom. Jo, to je šest jiného v této epizodě, tady proběhneme tyhle místa a pak se dáme na, do Deep Fryahu, podíváme se, co tam vypadá, vyupgradujeme to tam všecko hnedka na jedním vrzem. Tak 100% looter, výborně, můžeme jít dál. Když si připravím tady tyhle zápalné tyčinky, protože právě při zvuku tady projela banda tří krténů. Takže jistota je kulomet. A jsem byl nějaká akce, když už nic. Půjdeme námat vazí, ničit ruky. A zabodávat kuličky do oka. Čurákům. Co ty tam stojíš pozadu, bojíš se? A máš na to veliké právo. This could work as cover. Tak, tady to máme. Čtyři skrepy. Jedna ta, tahle. Neřví, pičo, do tě mám poslouchat. Chyba, blbe. Druhý vás zlomený. Mrd mu jednu, o, zeď. Jak vás to je moc, ne? Zredukujeme tedy počty. Ty žuťáky nemám rád, to jsou docela zákeří. Kšup. A lup. A tohle jsem čekal. Kvalitní jatka. Doufám, že už tohle byli poslední trapáci. Zase jako nemám tolik času. A tady bych právě čekal, že bude scrap. Ano, nic. Tak, první scrap je na světě. Teprv. Nic moc. Scrap palet. Shift, děkuji. Já jsem čekal, že tam bude.
Mecha. Finally, the match. Pro vás ještě bude vyčurát, nemůžete jít si naraz. Třetí. Kde ještě jeden a ten hlavní survey crew parts. Tak, máme to všecko. Tak, Taika se vlastně šel, že? Teď tady má a dookola. Nebo ne? Ne, špatná cesta, wrong way, wrong. Tady máte taky blbost. Ale asi na ty schody. Jo. Až bylo tam ty dvě pičoviny rozhodnout, ale nasrad na to, není čas. A stejně, já myslím, že to s Capcom mám tak jako rád, jo, že prostě už bych ani nemusel jako vůbec jako ten skrz sbírat teoreticky, když to řeknu blbě. Protože přece mám 26 tisíc a těch upgradeů tam není moc, kdyby byl každý za 2000. Vlastně, jak se k vám leze dolů? Tady má. Ty čuráku. Sit tight. I will defend her with my life. Come close, so I can kill you. Neboj, už jdu blíž. Pojď dolů, vy čuráci, to vás s váma bojovali, jste na vrchu. Takhle. Tatohle miluju. Ale tady byl skrep. Takže na minutu survey crew part. Můžeme frčet na poslední stanoviště. To bych docela i mohl přežít, že? Já utchu to bolelo, ale pomohlo to, nemusí to celé obcházet. Bring the car. Vole, než se rozjede, tak tady pozbírám skrepy a ještě si stihnu a ji udělat dobře. Tak tohle. Ha, tady ten medvídek nemá chybu, ten je bezkonkurenční. Kde se to hrabe nějaká lepka nebo tak, tím vole. Look her down! Shoot her!
Kde je ta piče? Však nevidím. A... Ty kunde. Mrt mu jednu. Takže tady máme rovnou dva. Shit. Co to bylo? Scrap a jednu tu, jo. Z oil partu. Já jsem dělal Dingidyho, na žarca. No, trošku doplnit ty životy, nemusím chlastat vodu. No, to bude trošku bolet, ale... A, pohodě. Tak, a teď do Deep Fryahu. A uvidíme, no, jestli tam vůbec dostanu. Jestli mi tam, tak říkajíc, pustí. No však tam jedeme, Čanku, neboj se, máme pro ně tolikých věcí, že... ti budou rádi, až tam dojedu. Já do prdele. No nic, tak. Já vám děkuji za sledování a co tady odehraje, se necháme na příští video. Je to zřejmě zamyslné, ale... já myslím, že to bude stát za to. Takže děkuji za sledování a na viděnou.